Ani na rada. Kouzelník ležel pěkně na břišku, zvolna a pravidelně dýchaje. Jeho tvář nebyla blečí než jindy. Vládl údy a byl živ. Znamenajíc to vše, Anna se zastavila před paní Durovou, jež hlasem, pláčem, přerývavým vypravovala o neštěstí a řekla, můj prostomyslný názor je, že brečíte příliš. přesky plesky. Můj příbuzný si nepotrpí ani na vražedné skoky, ani na pláč, který ho dopaluje. Vezměte si pěkně arnoškovi kalhoty, čepici a chcete-li masku. Já se obleknu do krátkých sukínek a uspořádáme nové představení, neboť venku je lidí jako mraku. Vzhůru, oblékejme se. A pospíchejme, než se rozejdou.